Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, dneska je pátek a za vaše zásluhy tady máme další díl z BE Pročka NHL 22. Budeme zahrát zápas proti New York Rangers a tím, když říkám za vaše zásluhy, tak je to tím, že jste dali 10 lajků na včerejší video, za což jsem hrozně rád, že jste to dali a že můžu hrát dneska další zápas, protože tahle série, nebo celkově mi to teďka poslední dobou hrozně baví, protože mě podporujete, dáváte plno lajků, plno komentářů a NHL-ko mě poslední dobou hrozně baví, za což já vám děkuju a cením si toho a doufám, že to baví i vás a že to oceníte dalším lajkem třeba dnešní videjko. Dneska nás teda čeká zápas proti New Yorku Rangers, jak jsme si slíbili, a vrhneme se na to. Mezitím, co tady se mi to bude načítat, tak vám musím říct, že mě trošičku trolil normálně YouTube, protože u toho videa včerejšího, když jsem chtěl těch 10 lajků, tak bylo D8, pak to skočilo na 5 zpátky, pak to bylo na 7, pak zase 6, pak přišlo 8, 9, pak 10, takže to se jaksi tak divně furt houpalo ty lajky tam na tom videu, ale nakonec tam ta desítka padla do půlnoci, takže za to jsem hrozně rád a že můžeme dneska pokračovat a pokusit se navázat na další, na dobré výkony z předešlých zápasů tady z BE Pročka. Máme zatím v kapse tři výhry a já doufám, že dneska proti New Yorku Rangers zavážeme na další, to by bylo, nebo dáme další, to by bylo velmi fajné. Jinak samozřejmě, jak jsem slíbil, už to mám i natočené, kde jsem, tady jsem, o, střela, dobře, dostal, chytá, tím jednička dostal. Mazítřek máme nachystané normálně sezónu za PSG Brany Zlín, to video už mám i natočené a v nedělu vyjde další režim BE Pročka, který budu teprve točit, uvidíme, jak to vyjde. No a ještě vlastně vám chci říct, že dneska ve 4 hodiny, vy jste, jo, děkuji ještě za komentáře, za všech, pojď, počkat, teďka potřebuji se soustředit na útok. Dobře, tyjo, zrychlení potok jako prase, a škoda, že to tam neprošlo, tam na poslední chvíli tam obránce píchl hokejku. No a já vám to všechno řeknu vlastně, až budu teďka na cítit, jak se to tam prostě nebudu přeskakovat. Panarin střela, dobře dostal, výborná práce. Tak pojďme do útoku, zautočit rychle. Fowler a pokusil se prohodit puk, nepodařilo se mu to. Tak budu muset tři a za chvíličku, ještě tak 10 vteřinek a půjdem. No, dám to tady za bránu. Ne, zkusím to sám. Tady, dobrá nahrávka na Štycleho. Pojď zaber do útoku, zaber. Tady zkusím, já, ne, netrefím ho, jdu střelat. No, chtěl jsem říct, jo, dneska, nebo děkuji všechny za všechny komentáře, za všechno zpětnou vazbu, co se týče streamů, jsem hrozně rád za to, že jste mi na to odpověděli. Psali jste mi tam, že je o víkendu, nebo v pátek nějak od 14, od 16 hodin, takže dneska si dáme, bude to takový jenom zkušební stream, řekněme, dneska ve 4 hodiny na Twitchi, odkaz v popisku videa, nebo je to pod twitch.tv/potok a je tam 5 káček, jo, na konci je 5 k, tak nějak. Takže se tam doufám, třeba uvidíme, já to zkusím nějakým způsobem rozjet a zahrajem si nějaké hry, bude to tak hodinku a půl, říkám, bude to jenom na zkoušku, ale budu rád, když přijdete, třeba pokecáme, nebo tak. Takže to je to, co jsem vám chtěl asi říct. No a potom další stream bude prostě až příští týden nějak, jak mi to bude vyhovovat, protože o víkendu to nějak nezvládám tento víkend, mám to nějaké nabité. Takže, o, prohráváme 2-0, sakra, co budeme dělat, budeme muset otočit. Takže tak, na to bychom se domluvili, no a ještě mi vlastně napište, to jsem se vás zapomněl zeptat, napište mi do komentářů, jestli chcete spíš ten stream na YouTube nebo na Twitchi, protože já osobně bych ho měl radši na Twitchi, já bych radši streamoval na Twitchi, ale jestli vy preferujete YouTube stream, tak to dáme na YouTube. A za mě to vyhrává teda, za mě osobně to vyhrává Twitch stream. Ale teďka se už pojďme věnovat hře, protože prohráváme 2-0 a to je docela problém. New York Rangers, dobře, Potok se vrátil, zkusíme to tady rozehrát na Štucleho, pojď Štucle. Zaber, já to tady jdu dostáhnout, ne, nedostanu se, chtěl by to nahrávku, měl jsem to dostáhnout dřív, asi tu hru, takže zkusíme příště, ale, škoda, jsem to chtěl zavřít ten mantinel, ale nic to přidali zpátky dozadu, tak ho nemejchne zpátky, jednou dostaneme dalšího góla, tady jdu na tohoto hráče svého, bacha na to, bacha hoši, trouba, žiru. To je úplně sám, dobře, Potok, výborně jsem mu tam píchl hokejku na poslední chvilku, zkus mě tady poslat. Ne, dobře, já to dám na střed. Tady výměna s Drysdalem místa, on to nahozuje jenom, tak zkusíme zabrat do určitého pásma. Já už budu se na střed, už jsem docela dlouho na ledě. Bacha na to, výborně, tak dám si ještě jeden obrany. A bacha na Paranelina, Giru, Kako. Musím střelat, je to nutné. Tak bacha, chyť to, jdu střelat. Chtělo by to dokonce první třetiny aspoň snížit na jednobrankové vedení New Yorku Rangers, tak doufejme, že teďka vyhráme Štucla, vyhraje Bully. Ne, dneska to najde zatím, ty Bully, vlastně to byla jeho první Bully, kterou jsem viděl, nebo druhá, když počítám úvodní Bully. Bacha na to, tady si jdu hlídat svoje hráče napravo, výborně, tady bude první Larson, dá to na Štucleho, zkusme tady, ne, nemá koma,
A zkusím teďka dát tady směrem, výborně pod sebe, teďka ho najdu, její škoda, škoda, chybě jenom milimetry, to bylo, nebylo vůbec špatné tato nahrávka. Škoda, dobře potok, teďka tvrdě, bacha na fauly, jak tam není nějaký háček ze zadu. Tady, dobře potok vystihl, pojď, pojď, zaber, pojď, samostatný únik na brankáře. Henrik Lundqvist už tam není, do backhandu, ne, teda do forehandu, pardon. Šup, co my myslím tady, ne, zkusím to vzít na sebe, jej, pomalu, dal jsem to po ledě. Ale neprošlo to, hop, bacha na to, opatrně dám to na modrou, a špatná nahrávka, špatná, jsem to chtěla na modrou. Dáme nahození, nebo dáme, ale ne, jsem to chtěl nahodit, sakra, jsem se špatně překlikl, do prdky, teďka to bylo dobré, dobrý útok, musím dát góla, zvoní mi budík. Každé video tady mám nějaké přerušení, dneska mi zvonil budík, včera jsem měl nějakou návštěvu tady zase, takže každý den tady mám něco, co mě vyruší, protože teďka to byla rychlovka naštěstí jenom, zase ta přihrávka neprošla, škoda, jdu vystřídat a vrhneme se na druhou třetinu. Nástřely prohráváme 7-10, ale není to zase taková hrůzná, šance byly, hlavně teďka to poslední střídání šance byly, ale neprošlo to tam, zase jsem nepronil na samostatný únik, když jsem byl docela pod velkým tlakem, to se musí nechat v tom úniku nad bránu, ale mohl jsem to zakončit líp, samozřejmě, to je jasné, bacha na to, výborně, pojď, pošli potučka, pošli, ne, tam zase vypíchnutý puk, bacha na to, musíme nechat zpátky, takže dostal se ke třeba vypanarin, ještě to netrefil, teďka z té dorážky, to bylo těsně, to se musí nechat, Fowler už má puk, už to rozehrá tady, dobře na potoka. Já si to tady hodím, ne, všecko špatně, netrefilo se to, odrazilo od jeho bruslí, bohužel, zkus to dát na potučka, tady, výborně, já dám tady, pojď, ale ne, byl jsem zezadu, mi to zebral ten puk, dobré střela, a dostal chytá, výborná práce, prostý ho, to byl faul, podražení podle mě, ne, bacha, Miller, pomatenou udělal si mě, takže musím jít zpátky, tady jdu bránit. Žiru z otočky, vypálí to, pojď, pošli potoka, tady, pojď, ne, dobře, tak jdem zpátky, výborně, mám to já, to zkusím, teďka jdu po mantinelu, Jakobsen, kdo mi tam věl, sakra, půjdu asi vystřídat, nevadí, gólu 5, asistence 3, ano, jsem na střídačce. Chvilku budeme v polovice zápasu a stále prohráváme 2-0, šance teďka tam úplně nebyly, ale zkusíme teď zatlačit na New Yorkské Rangery, třeba se nám podaří a to bychom museli vyhrát Bully, nedá se nic, Tarašenko to táhne po levém mantinelu a to stáhnu trošičku do středu, Forsberg za naší bránou jako v útoku, Jensen, potok, ale ne, tady, ne, bohužel tady mě dojel Panarin, neměl jsem dost času na to, abych si něco udělal s ním pokem, takhle rychle zpátky, výborně, na potoka. Tak, výborně, pojď potok, pojď, zrychlí. Na tady přihrávku, au, teď se to skoro odrazilo od bránícího hráče Brusle, do brány, ale pohlídal si to do tam šestorky a to byl offside, tam taky nechtěně přejel tady ten hráč s číslem 33 za New Yorkské Rangers tu modrou čáru, aniž by viděl, že tam má nějakého spoluhráče v útoku už, že je to offside a my se pokusíme vyhrát další bully teďkom a třeba se nám podaří dostat pod tlak, pojď potok, pojď, zkusím tady sám mezi dva, zkusím to zamířit, dobrá střela, ale na brankář si s tím poradil betony, ale puk jsem vybojoval, což je dost dobré, tak já to zkusím už nahodit asi, třeba se nám podaří, dobře, nebylo to špatné, a konec si s ním šestorkin znova poradil, nevím, tam je šestorkin, nebo tam je nějaký jiný, a potok zase znova vybojoval puk, co zkusím už, zkusíme zase nějaké nahození, ne, vezmu to na sebe, ale ne, teď jsem to špitečně tahal asi moc sám a puk jsem ztratil, Lundqvist na Panarina, bacha, teďka to může být 2-1 přečíslení, tak ho nemám rychle zpátky, výborně potok, pojď teďka, druhý navést, pojď, zaver, tak to je hoši, dám naznačím a do backendu, je to tam, krásně, podvíko, backendová klíčka do backendu, jsem to zavěsil, podvíko a snižujeme na jednobrankový náskok, ještě 11:53 do konce první třetiny, no a sám se chci podívat teďka, jak jsem to tam zavěsil, protože naznačil jsem a stál jsem se do backendu. Je to můj Stigl v sezóně, hoši, Stigl v sezóně, tak to je parádička, pojďte, naznačil jsem, duk, puk na špagátu, jojo, doprava, a jsem, že to bylo podvíko jako prase, tak jo, děkuji, půjdu asi střídat. Teď musíme hlavně pokračovat v tlaku, protože stále nám chybí jedna branka k tomu, aby jsme dotáhli na remízu, štucle, pojď, jde to tam backendem, zkusil to dobře, a teďka škoda, jsem sama odjel z toho místa, protože tam jsem byl na dorážku, jak dělaný, ale udržíme ještě pásmo, výborně. Zkusím tady nahrát, pojď, ježišmarja, on to přejel trošku, sakra, štucle, nebo to tam byl, Forsberg, nevadí, dám to na modrou, ale ne, tady to stál, to nebo štál, to vystihl tu nahrávečku, výborně, a teďka jsme zavřeli dobře mantinel, Lindgren, tak zkusím ho trošku vyprovokovat, teda trošku poprovokovat, nebo aby udělal chybku, štál znova, nebo stál, nevím, jak se to vyslovuje to, Kravcov pod sebe dává, tam by to měli oni uhrát z naší obránci, já doufám, dobře, Forsberg, desítka, to už si pamatuju.
Já tam nepůjdu úplně do toho mantinelu, to nemá cenu tam chodit, já tady zůstanu radši na středu. Dobře, Štál, akorát to dobře dostal, vychytal, 6 minutek do konce druhé třetiny. Vedeme, teda prohráváme stále o jeden gol, ale už jsme se dostali trošičku do hry aspoň. Mám poslední minutu ve druhé třetině na to, abych zkusil vyrovnat se svojí formací tenhle zápas. Uvidíme, hrajeme totiž bude před naším brankářem, takže se pokusíme, no, jsme se vyhráli. Minule jsem asi docela přechválil Štucleho, ale to nevadí, pojďme. Dej to sem, výborně. Dám to pod sebe, nenajdu tam přes všechny těla. A to chytil dokonce šestorky a ještě rozehrál Foligno, bacha na to, jde sám. Vaši, dejte mu tam hokejku aspoň, ne? Střela dosty, dobře, tam zamkl tyčku. Zkus to dát tady, Štucle, já to dám trošičku do středu, to si jedu, výborná práce. A už musím našít do střely, ale zkusím tam najít Štucleho, ale obrana, Rangers to má pohlídané, teď už se nic nestane, my půjdeme do třetí třetiny za stavu 2-1 pro tým domácí, ale myslím, že to nebylo vůbec špatné. Dali jsme góla, na stavě 14-19, stále na středí prohráváme trošičku, je to opět, je to, není to úplně málo, ale není to, není úplně moc. Ale my zkusíme teďka trošičku přitlačit na ty Rangers samozřejmě a zebrat si další dva body s tady má, aspoň to dostat do prodloužení tenhle zápas. Fowler, dobře, Forsberg, já to, a ne, nevím to dostáhnout, dám to ještě pod sebe. Tak toto bylo geniální, toto byla geniální akce od našeho útoku, Fowler, Forsberg, potok, hoši, tak, ne, tak Štucle to dával, tady jsem si krásně opovodil obránce, hodo tam je, Millera. A backendem přímo na neobsazeného Štucleho, který srovnává na 2-2. Tak tahle akce byla nádherná, to se musí nechat. Pokud budeme mít nějakou challenge, tak zkusíme to ještě. Dám střel další gol, zkusíme to ještě otočit na prozběh tenhle zápas, co? Když už jsme to vyrovnali takhle brzo na začátku třetí třetiny, tak to by byla škoda nevyužít toho a teďka nějakého tlaku, který budeme mít, momentu překvapení, ani ne vlastně momentu překvapení, ale momentu jako jsme se zbrchali, ti budou teďka opaření hráči Rangerů. A zkusíme na ně přitlačit trošičku ještě, ne, vyhraj mi bully, Štucle nevyhrával bully, nevadí. Tady máme, dobře, další tady vyhraný souboj uprostředka hřiště, to zkusím dát tady, ne, tam Štucle dostal teďka hit, spadl na zem, ale to nevadí, Žiru, Forsberg, já to tady už jdu zkusit dotáčet a byla tam faul, budeme hrát přesilovou hru, hoši. Potok, výborně, tak co, už jsme v šesti, tady zkusím vzít na sebe, actually, výborně, tak, máme zase nemocné pásmo, teď to máme na modrou. Střela, dobrá střela, dorážka, šestorkin pochytal a já jsem to teďka zabránil, zasekl jsem se o bránu, nemohl jsem to přejet skrz to, bylo tam nedovolené bránění, já půjdu teďka asi na Tarašenko, já půjdu teďka asi na střídačku a potom dostanu čas v útoku. Tak já jsem se ještě teďka zpětně díval na ten, na tu akci minulého gólu a to byla opravdu akce na zlatou helmu, to bylo hned z bully, všechny přihrávky šly z hokejky na hokejku a zakončené gólem, to byla opravdu parádní akce, která se vydařila extrémně moc. Teď už se pojďme ale věnovat tady přesilovce, protože máme teďka možnost si vzít vedení na naši stranu. Bacha na to teďka, ale tady zkusím já. A Štucle, už to, zkus to tady po mantiáku na mě, výborně, já už to vyvezu teda. Ten puk hraju levou stranu, tady když hraju přesilovky. Tak, dám brzdu, výborně, tady zkusím, a, dobrá střela. Tam zavřel beton, mezírku mezi betonem a brankář šestorky. Já teďka nevím, jestli tam chytá šestorky dneska nebo ne, nevím, jestli tam je někoho jiného. Zegras, pojď, Zegras po to, kombinace. Zaberu, dám si to zabránu, až já objedu celou bránu, ne, zkusím zabrat, ne, tam je odzbrojil manící hráč a pozor na to, už jsou v plné síle New York Rangers, teďka by mohli jít do útoku, ale naštěstí tam za jeden z našich obránců tam zabránil postupu Štucle, až na střed, výborně, zkusím takové nakon nahození, a to se mi nepodařilo a už musím vystřídat, protože teďka by to chtěl asi dostřídat, bacha to teďka, bacha, hledeme rychle zpátky. Lindgren střela, výborně dosty, dobře tam píchl beton, zkus to ještě poslat tady, já jdu střela další. Tak pojďme, 11.50 do konce mače, pokud se nebude ovšem nastavovat, my zkusíme vyhrát bury a zkusíme to ještě zebrat na naši stranu, hoši, my se nechceme moc do prodloužení, dobře potok, opět se tam píchl kejku Štucle na Forsberga a tu hru chci dostanu spíš doprava víc, tak uvidíme co myslí Forsberg, ne, to tomu oteklo tento puk, výborně, ale ještě to dostali na mě zpátky, zkusíme dát bombu. Dobrá bomba, neviděl brankář, k čemu tam projel jeho vlastní hráč a bylo tam další faul, asi další nedovolené brání hádám, ano je to tak, faul na Forsberga a my budeme mít další přesilovku. Této přesilovce moc času nedostávám, pouhých 26 vteřin, ale i za takovou dobu se dá využít, ta přesilovka samozřejmě, když vyhrajeme bully a vymyslíme nějakou hezkou akci, tak pojď Štucle. Vyhraj bully tentokrát, ano výborně podařilo se, potok, dívejte, tak ho najdu, nenajdu, a je to gól, i tak se to odrazlo od bránícího hráče.
A Dejan Zegras, který dává gol a bere nám vedení 3-2, výborně, potok Zegras znova v akci, jak to bylo i v minulém zápase, i to bylo trošičku ze štěstím, ale to se počítá, ten tlak, který máme, prostě stál za to. A vynutili jsme si falk a přesilovku, využíváme, výborná práce, 10, 9,5 minuty do konce zápasu, vyhráváme 3-2, otočili jsme zastavu 2-0 na 3-2, tak teďka už to pojďme nebránit, ale bacha, střela, dobře, dosti. Pojďme hrát dál, zkusíme ještě třeba přidat, pokud se podaří, já teďka jsem zbytečně ujel, je to na potoka, výborně, už to mám rozjeté, tak co, potok, zkusíme něco, šup, šup, tak, pod sebe, dívej, střela, ne, tam to mělo být na toho centra, chytil má puk, ještě, dobrý, tady jsem si to dojel sám, zkusím to ošit, actually tady, no a to nahodím, výborně, tam zkusíme teďka ten puk zabavit, oh, tam to propadlo, brání si mu hráč, jedu před bránu, střela, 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 střela. Až chcete střelu, štucle střelu, tady dobrá točka, to, ale ne, už mi to vypíchli ten puk, ale mě to ještě vycej, protože já jsem stál před bránou a mohl jsem tečovat, takže já bych se těch střel vůbec nemál být obráncem s trochu větší vzdálenosti, ono ani nemusí být pořádně střela, tomu stačí jenom být nějaké nahození a teč a brankář nemá šanci, ale teďka si vybojovali hráči Rangers, ne, cukr, cukr, potřeba bys to vyhodil, tady to zkusím dojet, ne, tak teďka už to musí jít ještě ven, ale pojď to na potoka, potok to má rozjeté tady. Nemá, dobře, ok, jdu zpátky, dej to sem, možná, výborně. Tam bombu, jako prasa, šestorky, a pačka připravená, bleskově vystřelila do vzduchu a zabránila. Tak tomuhle gólu, téhle střele, aby prošla za jeho záda. Tak, poslední střídání v tomhle mači, Kravcov, já ho tady trošku přešpený na mantinel, výborně. Ostáhneme to tady, pojď na potoka, výborně, zkusíme další samostatný únik, ne, tady to vypadá, já to budu muset dát. Tady zkusím ho přetlačit. Oh, ještě jsem skoro to měl přetlačit, ale neměl jsem rychlost, nebo spíš ten obránce, který se mě snažil bránit, byl rychlejší než já, takže jsem mu neujel Tarašenko. A už to bylo trošičku stahovat ten puk, přece jenom 2,5 minuty do konce třetiny nechceme úplně dostat góla. Stál. Tady Tarašenko, Kreider, výborně. Už tady mám sustažený asi zbytečně moc, takže trošičku vědu na té modré čáře, Žiru, Fox. Bacha na to, výborně, máme to ten puk nebo nemáme? Výborně, krása, tak pojďme do útoku, to zavezeme, minutku a půl, dám brzdu a to jenom tak jako nahodím, aby se neřekl, a teďka jsem dostal tvrdý, mi tam zlikvidoval jeden z bránících hráčů, nevím proč, já jsem chtěl nahodit a nešlo mi to nějakým způsobem, Tarašenko střela dostala, nechceme hazovat, Jensen, teď to tady, ne, blbost, ne, tam ne, špatně, já jsem si nechně klepl, pojďme rychle zpátky, potom musí padat do střel, výborně, Fox. Střela z úhlu, to nemělo šanci projít, protože tam to měl utěsné. Tak, zkus to ještě tady. A mohl to dát radši žabičkou a já jdu vystřídat, protože už nemůžu. Já doufám, že to naši borci ubrání. A podařilo se to, vedeme si čtvrtou výhru v řadě ze čtvrtého zápasu na hostujícím ledě, což je bombička, takový stůl do sezóny jsem opravdu nečekal. Máme za 4 zápasy 8 bodů, což je plný počet. Dostal dneska před další parádní zákrok, teda další parádní výkon. No a kouči, splnil jsem challenge, ne, sice jsem dal gól, ale získal jsem challenge, jsem udělal, což je fajné, to se počítá. No a další zápas nás čeká proti Calgary a to už by měl být domácí zápas, já si myslím. Tak nastřelili 26-25, nakonec jsme přestříleli hráče New Yorku Rangers, to je parádička, druhá hvězda, Vitalij Kravtsov, 1+1. A poslední zápas, nevím, abych měl být 1+2, si myslím, že 3 body, zase jsem získal 3 body, krásně, první hvězda zápasu, 1 gól, 2 asistence a 2 osobní souboje, což je parádička, do statistik si píšu. To si nechám líbit, tak co tu máme dalej, tady si plácneme samozřejmě s koučem, kapitán, první potok, výborná práce, +2. Růst hráč, tak s vámi jenom se mrknu, když jsem měl střel, 8, z toho 1 gól, není vůbec špatné. Tak, další dám si, o, mám tady zase nějaký rozhovor se Štyclem. Tak, co potřebuješ, šefiku? Co, tady jsme se potkali na chodbě stadionu. Co to bude? Co bys řekl na strany v Park Centru? Neutrální hvězda. Zatím si na to, radši bych se na odpočinek využil k nabrání sil. Přesně, já tenkrát budu odpočívat, protože teďka měli 2 zápasy ve 2 dnech, takže dáme si odpočinek. Hodlám si dáchnout na hotelu a připravit se na další zápas. A když mě hotelujeme výřivce, to by mi bylo blablabla třeba, to si dám, to je jedno. Tak díky za to, za spolupráci, za poslední mač, díky za pokec. Jestli jdeš do toho parku, tak si to užij. Tak, krásná věc. Simulá dalšího zápasu, tady už nebyl žádný rozhovor. A je tady ještě rozhovor s agentem Mekim, tak ten si ještě projedem. Uvidíme, co po nás bude chtít. No, tak ponem ho nemrychle, je to spíš chat. Právě jsem držel podíl zisku restaurace, paráda, ne, jasné. O, +350 000, takže se podíváme,
co si budeme moct koupit za 350 tisíc. Teda potom zjistíme v příštím videu, anebo to uděláme v tom dnešním streamu, se mrkneme, co, ne, nebo se na to podívu, schválně na tom streamu, dojděte na stream, mrkneme se, kolik mám peněz a koupíme si nějaké věci, ale musíte mi to připomenout, nebo já to zapomenu. Takže dneska stream připomínám kolem 4. hodiny. A odkaz v popisku videa nebo twitch.tv/potoxon. Moc krát vám děkuji za sledování. Ještě mi napište do komentářů, jestli je pro vás lepší stream na Twitchi nebo na YouTube. Za mě je to lepší na Twitchi, ale uvidím, zařadím se i podle vás a budu se těšit. Dneska to bude jenom stream takový krátký, hodinku, půl, vyzkouším, jestli to bude vůbec fungovat a tak dále. OK, mějte se fanfárové, děkuji za sledování a u příštího videa zítra za PSG a v neděli tady proti zápas proti Calgary. Tschüss, tschüss.